Krásný den, milí diváci. S radostí vítám ve studiu našeho milovaného Zdeňka Odlota. Ahoj, buď u nás vítám. Ahoj. Ty jsi nově Dragomír? Ten, co ovládá dračí sílu? No, já jsem se v té dračí síle narodil, takže už tak cítím sobě dlouho a bych ji trošku i víc porozuměl a ji mám jí rád, tak začal přicházet jméno, tak jsem si ho nechal vložit u posvátného ohně. Požádal jsem kolegy, aby mi ho jako požehnali. A to jméno se mi moc líbí, Dragomír, takže teď jsem v podstatě ve slovanském světě Dragomír. To je krásný. Já bych to ještě přeložila ze slovanštiny, protože mír znamená i svět, nejenom mír u nás, v našem jazyce, ale celkově znamená svět. Tak já bych to ještě volně přeložila ten, který má rád svět, nebo miluje svět. Ano. No a tím vlastně jsme otevřeli to téma, že ty si vlastně slovanský žerec, ne žrout, ale žerec. A to je velký rozdíl. Čili takový šaman. V češtině se říká, ve slovanštině se říkal žerec, že jo? Ano, no, to slovo šaman pochází původně. Nebo stařešina? No, stařešina je trošku rozdíl vlastně. Ono dřív. Spíš šaman. Ty lidé, kteří měli za úkol, byla jejich práce propojovat to etnikum s těma světama nahoře i dole. A dělali opravdu obřady, měli opravdu jako náplně práce každý den, byli za to zodpovědní, tak byli v každém kmeni nazýváni jinak. Mm-hmm. A u nás vlastně staře, v tom starém světě to byli kněží, ano. Nebo kněžky, a, nebo žrecové, kteří prováděli takzvané žertvy, což známe zastávku v Praze na Žertvách. Ano. Jo, podle toho je to pojmenováno, protože to je vlastně to je dávání darů bohům. Čiže jako obřady. Jako obřady a dávání prostě těch darů do posvátných hájů a tak dále. Takže dneska, když někoho pošlete do háje, tak v podstatě pro ně děláte dobrou věc, protože posvátné háje mají v sobě velikou sílu, ano. A ten člověk se může napravit. No, ne. Ne, takže dobře. Takový šaman, slovanský šaman je vlastně žrec nebo volch na východě, u nás kněz nebo žrec. V podstatě ano, tak to je. Moc hezký. No a jak to by se daří v době koronavirové? No, jak se daří? Ty určitě neleníš, jak tě znám. Já jsem určitě nelenil, tak samozřejmě jsem prošel podobnými věcmi asi jako dalších spousta lidí. Přišel jsem o práci, spousta přátel mi pomáhalo i finančně, protože jsem už někde ve Spojených státech vynašli peníze. Když jsem tam byl na návštěvě kvůli filmování slovanských filmů v USA a vlastně přiletěl jsem domů v podstatě bez práce, vyhozen z domova, bez peněz a ještě jsem byl trošku nemocný a myslím, že jsem měl tu koronu, že jsem ji měl, takže to byla opravdu super situace. Ale myslím, že jsem byl hrozně rád, protože vlastně konečně, všechno se vyplo, tak jsem si opravdu odpočinul. Jo, a 14 dní jsem prospal prostě v kuse a jsem šťastný, že nemusím nic dělat. Úžasný. Já myslím, že jsi to moc potřeboval. Bylo to úžasný. Jo, takže pro mě ten čas toho koronaviru byl vlastně požehnáním, protože konečně nic nebylo v tlaku. Jo, nemusel jsem jako furt platit někde nějaký složenky a vlastně jako měl jsem klid. Akorát prostě blbý bylo, že prostě ta práce opravdu vypla, že jsme skončili vlastně bez jako příjmů. Takže jo, jsem si říkal, ale necháme to vyšším silám, ať to prostě rozhodnu, jak to má být. A tak jsem si, vždycky to nějak bude. A myslím si, že děláme dobré věci, takže jako nakonec se to všechno zase pěkně rozjelo a teď si myslím, že zase nějak tak přežíváme víceméně. No ale zase už to začíná. Takže je to takové jako napnuté trošku, ale za ten poslední půl rok, jako od toho, co jsem se vrátil ze Států a ze Mexika a z Guatemaly, tak se stalo spousta věcí. Na to se moc těšíme, protože ty pro slovanství dýcháš, prostě žiješ celým svým bytím. Tak co je nového v tom prostě ve slovanství, tady u nás v Čechách, celkově v Evropě. A vlastně co chystáš nového pro nás? Tak v tomto momentě po velice dlouhém vývoji, a věřte tomu, že to byl komplikovaný vývoj, konečně jsme dodělali texty překladů té knihy, co se týče slovanského zvěrokruhu, baltoslovanského zvěrokruhu, nalezeného v Bělorusku, jediný exemplář na světě. A protože jsme to překládali z 5 akademiky, s baltoslovanskými odborníky a ten tvůrce je z Litvy, pan profesor Vajškunas, tak tohleto dílo, který určitě nikde není propagovaný, protože ohrožuje vlastně základy astrologie u nás, tak teďka už bude hotový. A myslím si, že astrologii neohrozí, spíš jako doplní. Jo? Protože zjistíme, že jsme měli vlastní zvěrokruh, jo? Který vlastně tady fungoval a že to bylo jako v podstatě
násilně vymito rekatolizací. Takže tady ty naše kalendáře, tímto novým kalendářem vlastně nějakým způsobem spustíme novou vlnu, kterou bychom chtěli, aby jsme inspirovali vlastně i Českou akademickou obec, aby tady tímto směrem třeba udělala nějaký výzkum, protože tady u nás jistě nějaké materiály o tom najdeme, etnografické, takže to bude celkem velká věc, protože tam na tomhle tom objektu je 12 znamení, ale je tam i okýnko s 13. znamením. Aha. Co se týče vlastně znamení Hadonoš. No, takže to 13. znamení není tam zdokumentováno v té práci, ale ten objekt prostě otevírá takovou komparační studii, přivádí mytologie, které jsou za těmi měsíci. Dobře, my nevíme, co ty měsíce vůbec znamenají, nevíme, na jaké hvězdné systémy, jako to zhruba víme z hlediska té egyptské astrologie, kterou dneska používáme, jo, ty arabsko-egyptské, ale ta astrologie, která je naše původní tady, byla trošku jinak udělaná a byla napojená možná na ty samé souhvězdí. No, nicméně bylo to víc spojeno s naší mytologií. No, tam do tu mytologii. Takže díky vlastně tady té práci se dostaneme i k pradávné mytologii, která byla taky násilně vymícena, už vůbec neznáme, jo, že se učíme řeckou mytologii, egyptskou prostě, ale slovanskou, baltskou skoro neznáme, no, která je pro nás velice důležitá. Takže tohle je velká práce, která postupně začne pronikat se, myslím, jako do odborné veřejnosti a to je jedna z prací teda. Takže a jak je zhruba stará? Ten objekt je starý 17. století, byl vyroben a nebyl spálen při katolizaci různými těmi křesťanek protože ho prostě ty předkové přemalovali polychromí. A v podstatě jako používání ho jiném k zapíjení obřadů v kostele se prodřelo dno a zahodili ho rozklepa. Takže vlastně tam zůstal uchován a skrytý a někdy ve 20. století na začátku byl objeven. Ve sklepě pravoslavného kostela. Jo, všechno ostatní samozřejmě schořilo ve ohni. Takže tady máme předmět, který je opravdu jako unikátní a je jediný na celém světě. Takže tohle to přichází teď. Maličkost. Tak už se na to moc těšíme. Ano. A jinak, jak to vypadá dál spolupráce mezi námi jako slovanskými Čechy, nebo prostě Čechy jako Slovany a s okolními státy slovanskými, jak se na tom? Já vím, že jsi pořádal kongresy, ano, setkání Slovanů z Evropy a nejenom z Evropy. Jak to vypadá? Ano, tak pořádal jsem se Slovanským kruhem kongresy s kolegy a jsme tak jako v úzkém kontaktu. Teď to vypadá tak, že celá ta situace v tom slovanství se nějak tak trošku zkomplikovala kvůli těm veristickým skupinám, jo, který prostě byly v mnoha zemích označeny za rasistický a teď se to opravdu jako dost komplikovalo, že už se to lidi dočlují na Wikipedii a vlastně to celý trošku, že ne, ale jo, zase ty skupiny, které se věnují tomu starému slovanství, tak docela dost sílí kvůli té situaci, kterou teďka máme. Jo, takže, ale blbý je, že nedokážeme cestovat mezi sebou, jo, že se nedovedeme navštěvovat. No a tohle to není. Tak letos to ani moc nešlo. Ani to nešlo, no. Jediný vlastně my jsme pořádali festival Rodokruh a jediný vlastně zástupci, kteří tam přijeli z nějakých komunity slovanských, tak byli Poláci. Mm-hmm. No, kteří vlastně jsou zástupci Rodzima Viara z Polska. A je to vždycky prostě o lidech. Jo. Je to o tom, že ty lidi se rozhodnou, že prostě neopustí své předky. Jo, že prostě chtějí zachránit své tradice, chtějí vlastně udržovat tu přírodní kulturu, která spojuje jak kulturně dovnitř společnosti, tak i vlastně do té přírody. A dál ještě, že ta kultura je napojená do vlastně toho celého komplexu těch kultur, které byly protoevropské, ty nejstarší kultury vlastně u nás, tak to slovanství, že, které má hluboké kořeny v Evropě, v Ázii, prostě v Indii, ale i vlastně na tradice, které se prolnuly do toho slovanství, což je germánská tradice a keltská tradice. Tak všichni tady ty kultury dneska spolupracují, jak Kelti, Germáni, Vikingové, Heléni, Romové, Románové, ne Romové, ale Románové, Romové, my si vlastně nespolupracujeme. Ale klidně můžou přijít, budeme rádi spolupracovat. Jsou asi Indové, že jo, ty indická kultura. Chci říct, jako, že ty kultury spolupracují a máme třeba skvělé vztahy s Belgičany, s belgickými Germány,
kteří nám dovezli vlastně rozkódování tajemství svastiky, jako toho symbolu, který byl zneužitý Hitlerem, tak jsme zjistili, že vlastně ten symbol původně pochází v Evropě z měření čtyřech období a jsou hvězdí Velké medvědice. Mm-hmm. Jo, takže ta Velká medvědice, jak se pohybuje na nebi, tak vytváří vlastně tu starou svastiku, kterou používali naši předkové, proto to měli na krojích. To je zajímavé. No, a tyhle ty věci všechny byly pro vymazaný záměr z naší kultury, aby jsme se odpojili vlastně to vědění našich předků, aby jsme byli manipulovatelní a aby nás ta vaše vláda mohla krásně tady masit, no, co se tady teďka děje, že jo, samozřejmě. Takže je to takový trošku smutný tohleto, no ale dneska máme demokracii a můžeme říkat nahlas své názory, co se mi líbí, takže můžu klidně říct, že s tím nesouhlasím a že rozhodně budeme něco dělat pro to, abychom prostě vytvořili podmínky pro lidi, kteří se chtějí vrátit v přírodní tradici a chtějí žít jako v míru a v harmonii s přírodou. Jo, a za použití moderní technologií klidně taky. Jo, jako prostě už je ta doba nakloněná tomu, abychom vzali to moudro našich předků a vlastně ho zachránili a dali ho taky našim dětem, protože děti tam bude začínat docela. A my děti vychováváme a vidíme, co se s těmi dětmi děje, takže děti jsou nesoustředěný, hodně jako rozházený. A pokaždý, když si děláme nějaké tance, písně, oheň, tak se okamžitě zaměří na tu věc, jako sjednotí se do skupiny. Opravdu to funguje dokonale, jo? Není potřeba nic moc s tím dělat. Žeďka připravujeme mimo jiné taky. Jak víš, že jsme měli prostě školku, měli jsme dětský klub, tak zaměřili naše lidové obyčeje, vlastně i nějakým způsobem studie našeho folkloru a použili jsme to pro výchovu dětí, tak vlastně teď vlastně ve spolupráci s Národním ústavem lidové kultury jsme dostali zelenou na určitý typ spolupráce, tak vytvoříme metodiku, která bude založena na slovanských tradicích. Už to nebude křesťanská kultura, která bude ten základ, ale budou to naše přírodní tradice slovanské, které jsou ještě mnohem starší, mají větší historii a hlavně mají propojení s přírodou. Jo, takže to je úžasná revoluční věc a budeme teďka psát metodiku, která by měla pomoci všem učitelům v České republice, všem rodičům, aby našli prostě knihu, kde budou mít v rámci našeho kola roku, našeho kalendáře posvátného, na každý ten svátek prostě budou mít návod, jak s tím pracovat, jo, co to znamená, co to znamená dneska v křesťanské tradici, jak to bylo absorbováno liturgie a jakým způsobem s tím pracovali naši slovanští předkové. Tam je to vždycky napojené na přírodu. Jo, takže úžasná věc a samozřejmě do toho vložíme ještě metodické listy přímo pro učitele, aby mohli si z toho vytahovat třeba hry, umělecké činnosti, tance, písně, prostě pro práci vlastně s dětmi. Jo, a už to nebude jenom křesťanské, jo, ty náznaky tam budou, protože teďka ta naše kultura je postkřesťanská a my neznáme teďka tady nic jiného z těch našich tradic, protože to křesťanství to překrylo, ale my teďka ukážeme tu vrstvu pod tím, jo, která je naprosto úžasná. Ty kořeny, jo, takže tam jsme se dostali teď a samozřejmě u toho psaní budou velice renomovaní lidé, kteří se vyznají v psaní metodiky, jo, takže nebudu teďka prozrazovat, kdo tam je, že jejich jména bych nechal stranou, ale se budeme setkávat v jednom centru na Moravě a chceme právě tohleto posunout a co nejdřív to sepsat. Jo, takže to nás čeká. V tomhle tom já vidím asi největší teďko sílu té tradice, že to pomůže dětem a rodinám. Že to bude prostě někde zapsaný a kdokoliv si to může přečíst, načíst. Načíst, naučit. Ano. A nebo my třeba někam přijedeme, něco ty lidi naučíme, když prostě jo, lidi můžou přijet za náma do školy. Já mám školu slovanských tradic, takže tam můžou lidi přijet a my děláme komparační studie slovanství, šamanismu, slovanství, prostě podíváme se do buddhismu klidně, podíváme se do jógy, vidíme ty soustažnosti vlastně mezi, protože to slovanství je vlastně jako novotvar, novotermín, ale ty kmeny, které vlastně tady putovaly a které žily v Evropě, tak do nějakého století pátého ani nevěděli, jsou to nějaký Slované. To byly prostě, já nevím, vždycky Srbové, Charváti, Doudlebané, Čechové, Moravané, byly to kmeny přímo, jako, které měly své názvy, měly nějaký typ kultury a spojovali podobný jazyk, jo, což je prostě ten slovanský jazyk a to nás spojí dodnes, jo. Ale kulturně kolikrát se docela lišili. A někteří byli třeba hodně propojení se severskými kmeny, někteří hodně jako s keltskými kmeny, protože Keltové a Slovani se prolínali, že jo. Mm-hmm. Takže prostě tam je to hodně propojené a vidím tuhle tu vrstvu naší západoslovanskou kulturu, která tady zůstala vlastně jako opravdu klíčovou a jsou tady veliký snahy, aby se nám to nepovedlo, samozřejmě to dá hodně práce,
lidi moc nechápou, jakože je potřeba do toho dávat energie, aby se to povedlo, protože pak ztratíme kořeny, když se to nepovede. Jo, takže jako je to těžký boj, je to každý den jste v tom, ale je to zase nádherný, jo, když člověk je vlastně u toho, jak se to rodí znova, jo, a to je velká síla. Já si myslím, že potřebuješ velkou podporu. Vůbec ty a tvá skupina potřebuje velkou podporu, protože v podstatě to je činnost naprosto nevýdělečná. Ty vlastně pracuješ pro Slovanství a snažíš se navrátit lidi, co žijou na tomto území, ke kořenům. Ale není to nějaká výdělečná činnost, nic s tím neprodáváš, s ničím neobchoduješ. Ještě by prozradit, jak je možno se uživit tím? Tak já to mývám většinou tak, že se dostanu do tak vyhrocené situace, jo, v podstatě, že už člověk nevíkám, že většinou, když jdu správnou cestou, tak se mi stane to, že se tam objeví někdo a nějak mi pomůže. Jo. Takže ty třeba jsem opravdu, abych udělal ty projekty pro ty děti, tak jsem šel do mínusů mnoha set tisíc, prostě to se nedalo ani zaplatit vůbec, ani nebylo ani z čeho, protože já jsem bral 15 tisíc měsíčně výplatu, jo, a náklady jsem měl třeba 50, takže jsem letěl prostě do mínusů velikých a prostě opravdu to náročný, občas taky člověk prostě není úplně, že jo, ve své síle, nebo prostě už vás to tak jako, ten tlak je tak veliký, že už to neunášíte psychicky, tak by prostě jsem se vypínal několik dnů, prostě abych jako vůbec to přežil nějakým způsobem, ale důležitý pro mě bylo to, že když jsem se dostal nějaké těžké situace, že se prostě vždycky objevil nějaký anděl strážnej, který mi pomohl a byl to třeba nějaký sponzor, který třeba mi nějak finančně pomohl a teď se to stalo zase, že jsem se dostal opravdu zase znova do prostě, a už jsem to začínám být zvyklý, prostě tady ta cesta prostě bohužel tohle to obsahuje, takže se objevil člověk, velice mladý investor, a on nebudu teda zmiňovat veřejně, ale prostě pomohl mi velice a jsem mu vděčný a tady ten mladý investor, který má rád slovanství, tak řekl, že se mu to moc líbí ta myšlenka a dohodli jsme se, že mě nechá napsat encyklopedii slovanskou, která bude vlastně už jako zahrnovat vlastně části, které jsou ty studie, živá tradice, jo, a nějaká prostě další prostě díla, která to doplní. To znamená, už to nebude jenom vědecká studie, ale budou tam návody, přímo tu tradici rozchodit. No výborně. Jo, takže ta encyklopedie. Ti vezmu určitě hodně času. Už jsem začala psát první díl. Už mám kostru jako hotovou toho prvního dílu a ten bude o těch svátcích. Jo, takže tam asi 80 slovanských svátků, 80 magických rituálů za rok, který dělali naši předkové. To znamená prostě... Přímo na tomhle území. Přímo na tom území probíhalo minimálně 80 magických obřadů za rok. Jo, my známe třeba 4 dušičky, Vánoce, že jo, letní slunovrát, všechny ty křesťanské svátky v podstatě jsou původně slovanský. Mm-hmm, ano. Kromě nějakého vyložení křesťanské, jako je zmrtvých stání Ježíše Krista, ale oni opravdu to napasovali na to slovanský. Že jo, třeba je celý jarní cyklus, celý jarní cyklus svátků, jako ty se týkají probouzení jara, tak vlastně předělali na probouzení Ježíše Krista. Jo, vlastně tohle to jsou ty záměry, které tam jsou vložený. Takže my, když jsme to zmapovali, jsme zjistili, že tam je ohromné množství rituálů. Naši předkové byli v přírodě a vlastně modlili se s tou přírodou a to musela být neuvěřitelná síla. Proto si myslím, že tak nebojovali a tak se necentralizovali do nějakých bojových skupin, protože a pak to teda je prohráli, že jo, protože vlastně oni byli hodně duchovní a žili s tou přírodou a prostě nechtěli jako s někým bojovat, něco dobývat nebo prostě. Takže v tomhle to máme ohromně dobrou karmu. To máme. No. A věřím, že se nám to taky dost vrátí v tom dobrým smyslu. A zatím je tady docela dobře proti světu některým místům. No ale my teď řešíme jednu takovou zásadní věc, a to je Bílá hora. Vlastně letos na podzim v listopadu, začátkem listopadu, tomu bude 400 let, kdy se otevřelo takové naše břemeno, které si táhneme do dneška. A sice říká se tomu doba temna, čili od Bílé hory jsme se z toho nějak jako ještě úplně nespamatovali, nebo spíš se jsme to ještě nedořešili, nedočistili. Bavíme se teď konkrétně o charakterech, který vlastně se odráží od nízkého sebevědomí díky různým možným anexím a jiným vládám, který nás tady ovládali. Ty se snažíš tomu hodně pomoct, viď? Ano, já jsem byl vlastně dotázán jedním přítelem,
se jmenuje Jakub Stejská, to říct můžu, si myslím, protože přišel za mnou minulý rok, když jsme dělali letní slunovrat, po obřadu letního slunovratu v Senohrabě, který jsme tam dělali, krásném, že jo, po koupelích v Sázavě, tak jsme prostě přišel za mnou a řekl, že měl silnou vizi, že se má jako udělat práce na Bílou horu. Mm-hmm. A já jsem jako věděl, že my tyhle ty práce, to je to, co jako my rádi děláme. Zapaloval jsem posvátný oheň na Vyšehradě 100 let vlastně Československa. Založeně jsem tam zapalil posvátný oheň. Jo, jako na Vyšehradě policie nás tam přišla zatknout a přišlo tam pouhý 10 lidí na to. Jo. Že já jsem byl z toho opravdu zdrcený, že vlastně lidi, a my to možná třeba nevěděli, no, ale říkal jsem si, že tam přijde třeba 500 lidí aspoň to podpořit, že jsem zapalil posvátný oheň po 100 letech. Jako... My jsme to vůbec nevěděli. No to nevěděl. Tak příště. No, ale příště, prostě, kde se za 100 let no, přijdeme. Tak jsme jako, tak jsem si říkal, takováhle oficiální akce, že jo. No. Takže když tady budeme za 100 let znovu, tak můžeme se tam zase potkat. To už tam přiletíme. Já si myslím, že už to bude v jiné formě asi. To no. Určitě, takovýhle věci vůbec se budou třeba no. za 100 let. Ale dobré bylo to, že vlastně jsem si teda uvědomil, jaká je to vážný, jaká je to akce vlastně teda. A rozhodně jsem věděl, že to podpoříme, že jako slovanský kruh do toho jde, jako země. A pak jsme to probrali a rozhodli jsme se, že do toho jdeme. A no a takže se ukázalo, že těch lidí bylo víc, ještě moje kamarádka Míša Tmíralová, která vlastně byla takovou další jako aktivátorkou té vize. Takže já jsem prostě začal přemýšlet, jak to teda udělat. Vymyslel jsem jako za slovanský kruh nějaký řešení toho, jako toho obřadu a dala se dohromady skupina lidí a tam už teďka už je to o tom, že už teda já jsem takový jako tahoun valič, jsem zvyklý furt sám pracovat, jo, takže jsem se musel trošku usklidnit a že jsme pracovali kolektivně v zajímavém kolektivu. No a sedí tam spousta zajímavých lidí, jo, mezi nimi třeba Michal Vančura, který je psycholog, prostě velice muž, který ho znám z obřadů z Indiány. Jsou to velice zajímaví lidé a jako Adam Jarkovský tam sedí, jo, další lidi, Eva Cezarová, opravdu jako skvělí lidi, který si moc vážím. Teď vlastně, proč jsi se rozhodl zúčastnit se vůbec toho jubilea na Bílé hoře? Hmm. Co tě k tomu vedlo a jak to cítíš, jak to vidíš? Co mě k tomu vede je to, že vlastně byla nám sebrána svoboda. Mm-hmm. Jo, na té době před 400 lety, ano. Nejdřív, když jsem se k tomu dostal, tak jsem viděl, že to je opravdu veliká rána pro Čechy a že s tím nepočítali vůbec, že se tohleto stane. Takže jsem si to jako zaměřil, o co tam šlo a zjistil jsem si, já většinou si dělám ty věci sám pro sebe, protože mám přátelé, kteří mi dávají spoustu impulzů a já se do toho nejradši podívám sám. No a uviděl jsem tam taky spoustu chyb na straně naší. Mm-hmm. Jo, že vlastně jako to nebylo jenom, jako že někdo nás převálcoval z hroznou posilu a my chudáči jsme dostali hroznou ránu. Ale ono tam byla teda spousta jako opravdu jako hnusných vlastností našich, který se potom díky tomuhle ještě víc jako vtáhli do většího podvědomí. A bohužel působí dodnes. Jo, takže jsem uviděl, že je důležitý vlastně si tohle všechno uvědomit a pak tam byla jedna část, která opravdu byla jako krutá a nebyla naše a to byla prostě válka církví. Jo, prostě politická, politicko-vojenská prostě válka mezi katolickou církví a ostatníma církvami, kdy katolická církev se snažila vlastně ovládnout celé to pole, že jo, Evropy, to je jasný, to je vždycky jako náboženský války, že jo. Takže prostě viděl jsem, co se tam stalo, že vlastně ty naše církve, které byly některý hodně svobodný, že tam ty lidi třeba měli své tradice a k tomu si dělali to křesťanství, tak to tou Bílou horou úplně skončilo, že jo, a v podstatě ty lidi byli donucený schovat zbytky těch tradic do úplně jako neuvěřitelných mixů folkloru a křesťanství, že už dneska těžko ty mixy jako rozkódujeme, co je křesťanství a co je jako slovanství. Jo, je to opravdu veliká škoda a další věc, že jsme byli, že jo, nevolníci Rakouska, takže jsme byli v podstatě otroci Rakouska, měli jsme zakázáno mluvit česky, že jo, jako bylo to opravdu, byli jsme otroci 300 let v podstatě. Jo, pod těžkou nadvládou, tisíce lidí zabitých, prostě, že jo, když ta válka skončila, tak začaly rabování, že jo, a to rabování, to bylo podle mě ještě větší jako hrůza, než ta samotná válka.
že to ušli jako do domácností, že jo, a tam se dělají věci, ty se dělou v znásilňování, zabíjení, prostě tohle se dělo jako vůči českým rodinám, že jo, kteří za to nemohli vlastně ani moc. Takže to bylo jako veliká rána, takže jsem viděl, že tam nastala nějaká magie, která vlastně nějakým způsobem byl silný magický akt ze strany tehdejší církve. A v podstatě Češi dostali velikou ránu a myslím si, že ty poškozené části sebevědomí, třeba národní hrdosti, která jako tady opravdu nás strašně utrpěla, že Češi se bojí pomalu, že jsou Češi, aby někdo si nemyslel, že jsme nacionalisti, nebo něco jako opravdu jako šílený úplně. Je to pravda. Jo, vlastní tradice jsme úplně ztratili, nevíme a neznáme ani vlastní svátky, ani mytologii, jsme úplně jako vykořeněný národ. Tady v tomto ohledu opravdu to je docela síla. Jo, já jsem si tohle uvědomil, když jsem byl u Májů, kdy ty Májské indiáni jsou hrdí na svou mytologii, na své obřady, že jo. Nedělají v životě, by nedělali nic jiného. No, naučili by se nějaký tibetský buddhismus nebo prostě naučili by se jogu, protože oni mají všechno v té svojí tradici. A přesto, že mají vlastně o pár kilometrů dál katolicismus, protože tak, vlastně všechno taky, je... Taky dostali. Tak udrželi svoje rituály. Vy. No, udrželi, no. Takže jako v dnešní době není to o tom rozpoutat tedy nějakou jako šarvátku mezi církvema a Slovanama. Je spíš o to se jako uvědomit, že lidi potřebují ty své tradice, ty své kořeny a můžou si k tomu dělat, co potřebují. Ale jakmile ztratíme kořeny, tak jsme opravdu ovládaný systémem. A nemáme prostě a lidi, kteří jsou bez těch svých kořenů a jsou závislí na sdělovacích prostředcích, ani nemají možnost se proti tomu nějak postavit, protože nevědí, že je to možné ani. Ano. Když se by mě zajímalo, jak cestuješ takhle po různých slovanských státech a víc, tak máš možnost porovnávat. Z těch slovanských států, když to tak můžeš porovnat, řekl bys si, že my jsme na tom ze slovanstvím tak zhruba nejhůř? Nebo jsme i nejopozdilejší? Skoro ano. Já mám taky takový pocit. Já jsem o tom hodně přemýšlela, co jsi mi vyprávěl zákulisí, jak to proudí tam či onam. A tak si říkám, myslím to, jak se snaží to znova obrodit, anebo jednoduše někteří krásně navázali na to, co se udrželo ještě na vsi. A u nás je to daleko těžší, viď? Co se týče vlastně těch udržování tradic, že jsou země, kde se lidi vrátili k tomu udržování těch slovanských tradic, tak jo, je to vlastně úplně nevymřelo. To ještě úplně nevymřelo. Jsou dál od Vatikánu. No, anebo přesně tak, no. Anebo prostě se do toho pustili z hurta víc. Mm-hmm. Tak jo, z hlediska tohohle jsme asi na tom nejhůř, jako bohužel musím to říct. Ale on je to taky kvůli tomu, že u nás to slovanství není třeba v České republice úplně aktuální genom, protože u nás daleko silnější genom je keltská tradice, a germánská. No jo, ale ta sekta jim udržuje. No, ale vlastně problém s těmi tradicemi je, že nejsou kulturně přítomní, že nejsou živí třeba přes folklor. Takže já ty situaci rozumím a já si myslím, ale že je to dobře. A to je jeden jediný důvod, protože občas se děje tady v těch skupinách, že ty lidi si jenom prostě přetáhnou ty dogmata z toho křesťanství do toho slovanství. Mm-hmm. Jo, že to neprojde tím pořádným restartem, že to musí celý skolabovat ta věc a prostě zrodí se úplně nová čistá forma z přírody, že jo, který potom můžeme, ty věci můžeme potom pomenovat po slovansku, že jo. Jo, a nějakým způsobem taky třeba tím, že u nás je takhle ta společnost vyplá tady tím způsobem a lidi neslaví ty svátky, jako to dělali dřív, tak je tady určitý ateismus, který vytváří zase neutrální pole pro to, aby se mohly určité tradice daleko lépe rodit od té nuly. Jo, takže já tam vidím výhodu tady v tom. Jo, čili všechno špatný k něčemu dobrý. Všechno špatný k něčemu dobrý. A taky, protože tady není tak silná církev, tak prostě třeba já jsem ještě teďka naživu. Protože byly by země, kdybych už rozhodně naživu nebyl. Takže jsem za to rád, vlastně jsem v Čechách, protože ty tlaky nejsou takový a člověk, když není vyloženě jako nepříjemný na někoho, nebo ne, což jako já jsem se zařekl, že nebudu, já respektuju všechny náboženství, všechny skupiny, jako ty, už jsem si prošel svým jako v tomhletom a ať to má každý, jak potřebuje,
tady u nás jsou dobré podmínky pro to, aby třeba vyrostla něco jako třeba náboženská společnost, jako Slované, což teďka vlastně rodíme, že jo, čemu se můžu teďka dostat vlastně tak trochu. Ty jsi řekl jednu neskutečně modrou věc, že vlastně tím, že se to znovu zrodí, tak je to bez těch dogmat, který vlastně se svým způsobem sám si zažil spoustu jiných skupin, ať v Jižní Americe nebo ve Střední Americe. Je to tak. Že i tam jsou dogmata, jsou tam i starý zkostnatělý věci, které už ty by si už je to klec. Sám nechtěl praktikovat. Už je to klec, protože vlastně je to prostě princip, který my používáme, který jsme včlenili vlastně do, že vytvářím teďka novou náboženskou společnost, je jako trošku blbý název pro novou tradici, ale její právní ochrana je náboženská společnost. A vložil jsem do vlastně základního dokumentu prvek přeskupování tradic v závislosti na aktuální energii. Jo? Mm. Což je prostě fenomén, který můžeme znát třeba z Indie, kdy vlastně ty sádhové a ty jogíni, kteří jsou ve nějakém vyšším stavu meditace, vlastně vnímají aktuální nastavení vesmíru a dle toho prostě přizpůsobují ty praxe, jo? Protože to není možný jinak. Mm-hmm. A tohle to je právě nebezpečí té tradice a proto si myslím, že třeba lidé říkají, že folklor umírá trošku, že jako tam se tam ztrácí ty věci. Je to kvůli tomuhle, protože původně folklor byl, to byly slovanské oslavy, to byly oslavy Slovanů, kde se slavili božstva jejich, Perun, Lada, prostě Morana, Mokoš. Jo, ty jména už nikdo ani nezná, jo, a tančilo se prostě, dělali se obřady, jo. Teďka máme třeba období aktuální, kde máme aktuálního boha Svantovíta, jo, bůh Svantovít, bůh věšteckého umění, že jo, nejznámější věžby se dělaly na Rojáně, na Arkoně, na Hradišti, mezila celá Evropa, že jo, pro ty věžby, byly prostě ten Svantovít jako velice silný božstvo na vlastně věštění. A to přeskupování těch tradic ale se ukázalo, že je problém, že nějaká sociální jako struktura si na tom vytvoří lpění, attachment, jo, zaklesne to do nějakých pevných dogmat a ty dogmata to postupně naplnějí olovem a stáhnou to ke dnu. Jo. Hmm. To se děje s každým náboženstvím a pak to náboženství začne explodovat, že jo, nastane nějaký konflikt a vlastně to zanikne. Jo. To je stejný scénář opakující se tisíce let s lidskou civilizací. Jo, takže my jsme tam do toho našeho ale dokumentu začlenili přeskupování paradigmatu, jo, což znamená vlastně to, že se prostě podíváme, že ty kněží musí být schopní se, jako dívat do energie a že všechno změníme. Jo, třeba už nebudeme dělat tady ten svátek, vytvoříme jiný, tady to vyhodíme, tady to už nefunguje, tak to prostě takhle celý pozměníme, jo, aby to bylo furt živý, aby to prostě bylo, jako, jak se říká anglicky, up to date. Jo, aktuální. Napasovaný k dnešní době. Tak, přesně tak. Jo. Takže dneska v podstatě vznikají dvě základní formy. Já jsem takový strážce té staré formy, která jde do těch hloubek a propojuje se s předkama tisíce let nazpátek. A potom vzniká prostě nová generace mladých lidí, kteří to cítí už jako jinak, už to malinko změnit. Jo. A vytváříme prostě takový odrazový most, co nejširší, aby oni se mohli odrazit co nejvejš. Jo. Takže my vlastně spouštíme hluboký kořeny dolů do té historie, aby oni se mohli o to opřít a vystřelit nahoru, ty mladí. Jo, takže vlastně proto děláme ty výzkumy všechny a pokládáme strašně moc portálů, jako odrazových můstků vlastně pro různý typy lidí. Jo, a prostě je to úžasný. Jo, takže ono to dává smysl, ale jistý je, že teďka dochází, teď už se odrážíme. Jo, teď se ta energie tak změnila, spousta lidí, i třeba proti mě hodně blízkých lidí vystartovalo, že už dělám staré věci, teď jsou neplatný a tohle a tak dále. Já vím, že jako mají pravdu, z toho jejich úhlu pohledu, z mého úhlu pohledu, vidím jejich pravdu, vidím mojí a vidím, že prostě, že se to musí, že si jakoby ty předkové nám předají ten styk, jakoby ano. ten při tom maratonu, nebo když si běží vlastně štafeta, ano. Tak je, oni nám musí stihnout předat, že jo, prostě ano. Ten, že kulturní ano. Kolík prostě toho, že jo, našeho etnika, jo, a oni tak jako dobíhají teďkonc, jo, takže teďka je potřeba ještě být trpělivý, ale že nám to předají, máme velice opravdu kompletní tradici a bude to stejně hluboký, jaký to mají Inkové, jaký to mají Májové, jaký to mají prostě Keltové, jaký to mají prostě Románi. Je to bude stejně hluboký. Jo, takže to je ten cíl a ten výstřel bude nahoru, protože my hodně pracujeme ze zemí už a s podsvětím, ale ještě nikdo pořádně nepracuje s vesmírem a s hvězdama. Jo, a to se právě těma dílama, co píšeme, otevřeme ty nebesa, to vnímání nebes. Ten vesmír je ohromný. Jo, zemička malinká, vesmír ohromný. Zendo, už se na to moc těším a teď bych ráda ještě se vrátila k Bílé hoře. Mm-hmm. A jestli můžeme doplnit naše povídání o jednoho člena?
Můžeme. Milí diváci, s radostí do naší debaty o Bílé hoře vítám Jana Kroču, historika. Ahoj, buď u nás, vítám. Alžběto, díky za pozvání. Prosím tě, můžeš doplnit teď naše povídání o tom, že teda bude velká akce na Bílé hoře, ale proč vlastně a kam směřuje? Ano, to výročí 400 let od bitvy na Bílé hoře je vlastně velmi důležité i pro dnešek. Ono se sice dá položit otázku, proč po 400 letech ještě stále řešíme takováto témata, ale oni mají skutečně jako přesah až do současnosti. Stačí se třeba podívat, jaké vášně vzbudil v českém národě Mariánský sloup a jeho znovu obnovení. Jak půlka národa je opravdu nadšená, upřímně má velkou radost, a druhá půlka národa je velmi naštvaná a vlastně ten sloup tam nechce. Ono to ukazuje, že my jako český národ jsme stále rozdělení. Jsme stále rozdělení na takovou tu husitskou, protestantskou, evangelickou část, takovou tu buřičskou, revoluční, a potom na takovou tu druhou část, která je velmi často spjatá s katolickou církví, s těmi konzervativními názory, s takovou nějakou jako tradicí, ale ta tradicí je samozřejmě novější, nicméně to rozdělení toho českého národa je určitá jizva, která je ještě stále jako živá a vlastně brání nám, abychom se jako národ sjednotili a řešili témata, která jsou skutečně důležitá. A to není důležité téma Mariánského sloupu nebo prostě nějakého návratu habsburských symbolů na Pražský hrad, což se třeba dneska děje. Ale to je témata, která potřebujeme řešit, tak to je prostě třeba životní prostředí. To je naše postavení v rámci Evropy, v rámci Evropské unie. Ale to je třeba i školská reforma, která teď je opravdu nezbytně nutná. Prosím tě, ty jsi říkal, že vlastně to je naše velká jizva. Kdy vlastně vznikla ta rána? Čili od které doby bys dalo datovat, že jsme v takovém rozkolu, v takové rozdělenosti? Ono dá se říci, že vlastně české dějiny jsou od samého úsvitu těch dějin vlastně rozdělené tím, že byli Češi nějakým způsobem nejednotní. Ono se zdá, že vlastně je to určitá součást naší národní povahy. Je právě to, že se musíme mezi sebou hádat. Jo, že prostě nedokážeme nikdy, jsme skoro nikdy táhnout za jeden pro vás. Což je obrovská škoda. Ale ano, ale to jde už o těch Přemyslovců. Vezměme si, že Přemyslovci prostě vyvraždili všechny své soupeře. Zrovna nedávno jsme slavili 1025 let od vyvraždění rodu Slavníkovců. Ale to nebyly jenom Slavníkovci, těch rodů bylo víc. Už tehdy to bylo jako velmi takové jako složité, ale takový ten hlavní rozkol v českých dějinách nastal asi v době, kdy se objevil Jan Hus a další, to nebyl jenom Hus, to byli i další církevní reformátoři. Protože vlastně české země jsou tím zdrojem, kde vzniklo to rozštěpení Evropy na tu katolickou a na tu protestantskou část. A to pořád přetrvává. Kořenem jsou české země a v nás to vlastně zůstalo pořád. Vždycky, jo, ta část Čechů je dodnes ta rebelská, buřičská, protestantská část je ta katolická. A tady tohleto rozdělení vlastně pořád nějakým způsobem nás ovlivňuje a dodnes způsobuje to naši nejednotnost. Konec konců, když se podíváme, jakým výsledkem končí naše volby, třeba prezidentské, tak to je vždycky 51% ku 49%. Jo, je vidět, že jako národ jsme rozdělení. Pak se to pobije v hospodě, přesně tak. A my bychom fakt měli řešit jako jiná témata, než to historické rozdělení, ale to historické rozdělení pořád přetrvává v našem podvědomí a vlastně neumožňuje nám se nějak sjednotit a pořád se jenom hádáme. A jaký vliv tam teď má ta Bílá hora? Protože vlastně vy spolu pořádáte velkou akci na Bílé hoře. Čili co způsobila Bílá hora v rámci už tak velkého problému, který jsme měli, čili té duality, té rozdvojenosti, které tady jsme? Mm-hmm. Ano, Bílá hora znamenala určitý konec té tolerance, která tady v Čechách fungovala. Protože my jsme v Čechách měli některé jako krásné období, kdy jsme byli vzorem pro celou Evropu. Typickým příkladem je vláda Rudolfa II., která předcházela těm bělohorským událostem, protože Rudolf II. Vydal takzvaný
Rudolfův majestát, což byl vlastně patent, který umožnil zrovnoprávnit všechna náboženství. Tady prostě to bylo poprvé vlastně, kdy v Evropě oficiálně panovník řekl, že i běžný podaný člověk má právo si vybrat, jaké náboženství ho zajímá. Jestli chce být český bratr, luterán nebo katolík. Prostě tady tenhle ten toleranční patent, nebo respektive Rudolfův majestát, představuje určitý jako vzor Evropy. Nicméně, to bylo velmi moderní. Bylo to velmi moderní, velmi krásné, ale taky to dlouho nevydrželo. Protože vlastně hned po Bílé hoře vlastně nechal rakouský císař slavnostně rozstřihnout ten patent, nechal spálit jeho pečeť v určitém magickém rituálu a zavedl jako povinnost vyznávat jedno náboženství, což byl v té době katolicismus. Takže Bílá hora vlastně odstartovala období se návratu zpátky k nadvládě jednoho náboženství a ke konci té náboženské tolerance. Takže proto je to jako velmi významný milník v našich dějinách. Navíc měla tu krvavou dohru, kdy na letní slunovrat roku 1621, zhruba půl roku po Bílé hoře, došlo k té krvavé popravě 27 českých pánů, což je událost, která se nám také blíží a také bude jitřit takové to historické povědomí českého národa. A zase půlka národa bude možná ráda, že byl udělán v úzovkách pořádek a druhá půlka národa bude velmi smutná, protože bude vědět, že na tom popravišti zemřeli přední duchové a významní jako myslitelé českého národa a řada dalších musela tehdy odejít. Konec konců ten bělohorský exodus, kdy muselo tolik úžasných českých lidí jako odejít, jenom kvůli náboženství, muselo odejít z české země, se nám potom ještě v těch dějinách vícekrát opakoval. Když přišel nacismus, spousta významných lidí musela utéct. Když potom přišli Rusové, potom začala normalizace v roce 69, tak spousta lidí, prostě jo, 300 tisíc Čechů tehdy emigrovalo. Takže nám se ty emigrační vlny vlastně opakují v historii mnohokrát. Já bych si moc přál, aby i ta naše akce přispěla k tomu, abychom už jako nemuseli nikdy emigrovat z této země. Abychom už prostě vytvořili tak tolerantní prostředí, které je skutečně schopné přijmout každý názor. Aby už jsme si nenechali vnutit o nějaké cizí moci nebo nějaké jedné skupiny obyvatel to, že prostě tady je jenom jeden povolený názor. A ti, kdo ten názor nemají rádi, tak skončí buď na popravišti, nebo někde ve vyhnanství. Jestli bych to mohl dodat, tak to je právě ten moment, který si myslím, že budeme na té Bílé hoře řešit, protože to zlomené mužství tady a vůbec, že si necháme tady vládnout takovými lidmi, víme o té vládě hodně, některý z nich, to prostě je neuvěřitelný. To jako znamená to, že prostě lidi v téhle zemi nejsou schopni si vytvořit panovníka, který opravdu bude tu zemi hýčkat a nejí vysávat a manipulovat. Že? Takže prostě já si myslím, že tady je spousta věcí a není to jenom to, že vztahy mezi muži a ženami, proto jsem chtěl, aby tady bylo trošku víc lidí ještě mimo Honzy, další z toho našeho kruhu, protože tam je spousta zajímavých lidí, kteří nesou zase další témata, ale že jo, tam jsou prostě další věci, které jsou ohromně důležité a to jsou vztahy mezi mužem a ženama, protože ty vztahy nejsou taky vyzdravený, spousta vztahů se rozpadá, jo, muži vlastně nemají takovou oporu prostě v těch svých otcích, že jo, prostě je to opravdu složitá situace. A jo, bude se tam léčit spoustu témat, jako, který si myslím, že jsou na to navázaný. A jako další stopa, kterou bych rád dodal, je to, že vlastně ten rozkol, to rozdělení veliké, které se projevilo v té Bílé hoře, tak v podstatě začíná kristianizací v Čechách, protože tady lidé měli jednotnou tradici, které spojovala dohromady. Jo, ale tím, že se sem dostala náboženská skupina, která byla mezinárodní, velice silný tlak na ty panovnické struktury, nastalo spoustu manipulací, tak to vlastně rozdělilo ty lidi na křesťany a pohany a vlastně tady docházelo opravdu ve velkým jako nepokojům, že jo, spousta mrtvých lidí okolo toho bylo. Takže myslím si, že tohle to bylo takový vyvrcholení vlastně toho té katolizace, která začala už někdy v 9. století. Nebo 10. století, že to byl takový už jako poslední rána tomu českému národu, kde nám tak jako sebrali tu svobodu takovým způsobem, že už jsme nemohli nic dělat. Jo, takže možná první moment toho rozkolu, toho rozdvojení? Byl možná už při příchodu křesťanství. Jo, kdy vlastně
tady začali křesťané vlastně likvidovat tu naši tradici. Vyrvali nás z kořenů, když to vyrvali nás z kořenů, vlastně, že jo, sebrali nám naše zvyky, naše kulturu a vlastně nás rozdělili, jo, a tam podle mě začíná ten problém, takže možná ta Bílá hora je velice silný moment, kdy můžeme se vlastně dostat do hloubky společně všichni Češi a poléčit vlastně tady tu ohromnou ránu a jít až hluboko k předkům a tam to prostě celý zahojit, protože tam podle mě je dlouhá cesta až do toho 10. století, ale musíme začít tu Bílou horou. Ano. Ta Bílá hora je prostě tady nejblíž. Ano. Ty jsi se dotkl zrádcovství, že to je ještě jeden aspekt, který nejenom na našem území existoval a vlastně v rámci té katolizace spousta panovníků zradila svou vlast, protože se nechali koupit a pustili vlastně Vatikán sem, do naší země nebo do jiných zemí, aby prostě si tady udělali přesně tu svoji ornou půdu, jak si představovali. Takže ono to asi v té době nešlo ani trochu jinak. Zase prostě tehdy to přesně... Chtěli buď po dobrým nechat se koupit, anebo po zlým v podstatě možná i národnostně zaniknout. Ono, když se podíváme na třeba smutný osud polabských Slovanů, ti prostě odmítli přijmout vlastně křesťanské náboženství a tak dlouho byli potom jaksi cílem těch různých výprav, těch rytířů křesťanských, než je vlastně jako opravdu úplně jako zlomili a v podstatě vymazali z mapy. Jo. Takže já bych našim předkům tolik nezazlíval, že se prostě přiklonili k tomu proudu, který jim umožnil vlastně národnostně přežít. Rozumím. To jako zase... Menší zlo. V podstatě to bylo v té době menší zlo, ano než třeba úplný zánik. Ale to téma spíše té zlomené páteře. To se tady prostě objevuje vlastně ano. Pořád. Nám vždycky někdo lámal páteř. Vždycky tady přišla nějaká ideologie, která jako se tvářila jako jediná správná a vynucovala si někdy silou, nebo většinou silou právě to, abychom se tomu všichni nějakým způsobem podvolili. A já si myslím, že třeba ten náš obřad na Bílé hoře, ten prostě má spíš za cíl právě určité jako smíření a odpuštění se. My si musíme prostě odpustit. Už neřešit, kdy kdo nám způsobil nějaké trauma. My těch traumat národnostních a národních máme mnoho u nás prostě. Je to řetěz traumat. A mimochodem, ostatní národy na tom nejsou zase o tolik lépe. I tam ty mají svoje traumata. Ale nám jde o to, abychom poléčili ty národní traumata jako celek. To znamená, my použijeme to velké trauma, které se teď otevírá právě tím výročím. Ano. Jako vstoupíme do toho a zkusíme to nějakým způsobem si odpustit všechno. Odpustit si špatné vztahy mezi muži a ženami. Odpustit si to, že se tady mlátili křesťani a Slovani. Odpustit si to, že se tady mlátili křesťani mezi sebou, rozdělení na různé skupiny. Odpustit to, že nám sem pořád někdo lezl, ať už to byly prostě německé kmeny, nebo prostě třeba Rusové, nebo prostě další zájemci, kteří měli zájem o naše území. Prostě odpustit si, propustit to a začít jakoby znovu ano. S tím čistým štítem, protože ta jako vibrace vesmírná, která kolem nás je, prostě už dneska jako nám neumožňuje zůstat v těch starých stereotypech toho strachu, naštvanosti, jako násilí, chuti něco oplácet. Ne, už si nemusíme nic oplácet, můžeme udělat tlustou čáru, říct si, traumata tady byly, ale ať se prostě léčí, ať koukáme na ty výzvy toho 21. století, ty výzvy, které přicházejí a jsou to velké výzvy, jak Václav Cílek říká, prostě my jako Češi, jako Evropani, teď opravdu čelíme jako velkým tlakům jako a musíme v podstatě táhnout za jeden pro vás a už nemáme čas se věnovat těm žabomyším nějakým, jo, kdo kdy komu něco udělal, je zapotřebí do toho sáhnout. Spojit cíly, říct si, odpouštíme si všechno, co jsme si udělali. Už nebudeme dál posuzovat, kdo komu co udělal, ale budeme se otevírat těm novým výzvám, které přicházejí. Budeme táhnout jako Češi za jeden pro vás. Je, konečně. Kéžby. Můžu k tomu ještě něco dodat? Já bych jenom rád ještě dodal, že vlastně, když jsme se na tom dívali, tak objevili jsme tam velice temné staré struktury, které drží prostě novým jakým magickým způsobem to pole a, jo, a je možnost s tím pracovat magicky různýma způsobama, které jsou docela jako hodně silný, ale zjistili jsme, že vlastně co největší spojení, které a my máme tady opravdu, to máme ještě jako v národní medicíně, je vlastně spojení srdce a věřím tomu, že když se lidi propojí a vyšlou to spojení, tu lásku do toho prostoru,
tak tady ty věci úplně krásně rozpustí sami, to půjde nádherně. A je potřeba teda ale zase umět trošku se do toho postavit a vytvořit nějaké nové pole, že si lidi řeknou ano, takže my to chceme nějak a začneme prostě něco jako v tom poli vytvářet, protože my jsme opravdu zodpovědní za to pole. Jo, nemůžeme říct, někdo to za nás udělá. To už tady bylo, že jo? Jak se to nepovedlo. Takže je taky důležité vytvořit něco nového, něco prostě nechat přijít, vytvořit prostor pro něco nového a jít s tím. A už jde taky o naše děti, že jo? O naše nejmenší, protože už jsme v takovém tlaku všem možným, že opravdu, aby naše děti třeba žili jako v klidu, tak musíme mi dospělí něco udělat. No a tady je spousta věcí, které s tím plynou. Od třeba karantény až po prostě nějaký politický tlaky, po školství, který jako ve stavu, v jakém je. Takže prostě tady opravdu potřeba něco jako začít tvořit společně. Já myslím, že už se to děje a ta Bílá hora by mohla být takový akcelerátor, který dá možnost lidem se propojit a zažehnout takový ten oheň spojení mezi náma, protože ten nám chtěli vzít samozřejmě. Ano. To spojení nám chtěli vzít, protože nás chtějí ovládat, ale prostě to nedají. Odpustit, ukončit, uzavřít a začít nový a vrátit se do spolupracovat, srdce. Spolupracovat. Ano. Spolupracovat. No. Ano, nový paradigma. Nový paradigma, no. Ono se mluví už dlouho o těch lidech dobré vůle, většinou je to bráno jako kliše nebo floskule taková, nicméně takoví lidé existují. Ano, pak je to jediná cesta. Prostě lidi, kteří to myslí dobře, kteří prostě se nechtějí vracet do těch starých věcí, dělají ty tlusté čáry, prostě nebudou nikomu vyčítat, co jim udělal před 100, 400 nebo 1000 lety, ale prostě teďkom ta současná jako situace, jak ta planeta Země se nám tak jako otevírá, vytváří ty nové prostory, tak je zapotřebí do toho prostě vstoupit s tím čistým štítem a nevracet se. A proto právě slouží tady ty slavnosti smíření. Ono přitom musím si uvědomit, že ono to ještě bude chvilku trvat. Třeba zrovna nejenom tady ta Bílá hora, ale potom i to výročí té popravy těch českých pánů bude velmi jitřit emoce. Prostě budou se tady znovu vracet. Ty staré síly, které budou naopak chtít ten národ rozdělit, rozkatulkovat. A pamatujme, že všichni starověcí vládci využívali to pravidlo rozděl a panuji. Čím je ten národ rozdělenější, tím lépe se mu panuje. Přesně tak to je. Takže my se potřebujeme jako sjednotit, říct, že jsme tady prostě Češi, máme krásný jazyk, máme tady prostě krásnou kulturu, na kterou můžeme navazovat, máme krásnou zemi tady v centru Evropy, máme hodně pitné vody do budoucna, prostě máme úrodnou zemi, nejsme tolik ohroženi klimatickými změnami jako ostatní. V podstatě jako my žijeme v takovém malém ráji, pokud si ho sami nezničíme. A můžeme to tak mít do budoucna, ale musíme opravdu být jednotní a nenechat se vtáhnout do nějakých her, do nějakých jako rozeštvávacích akcí, které tady neustále fungují. Takže buďme jednotní, držme se pro vás a pojďme si na to téma zameditovat. Společně, jak teď, když budete výročí Bílé hory, ale o tom by nám řekl více Zdeněk. Ano. Takže technicky vzato ta akce jako taková 8. listopadu. To je neděle, že? To je neděle. My teď vytváříme tu strukturu té akce. Ty prostory už máme někdy od dopoledních hodin. To znamená, je to vlastně ten pás, který přichází k Letohrádku Hvězda. Mm-hmm. Na Bílé hoře. Mm-hmm. Tak to nám magistrát dovolil použít. Pak máme zeď, která je, vlastně když se jde na mohylu, projde se zdí takovými schody nahoru a jdete směrem na mohylu, tak je tam taková loučka, kterou jsme taky dostali z magistrátu. No a ve večerních hodinách, až bude vlastně mohyla uvolněna se křesťanskými skupinami, tak možná bude mít možnost dojít až té mohyle. Já si myslím, že snad ano. A tam uděláme takový malý tanec a závěrečnou modlitbu, jo, mírovou samozřejmě. Co se týče vlastně začátku akce, já si myslím, že to začne okolo 2 hodiny odpolední, jedné, druhé. My samozřejmě všechno ještě oznámíme na Facebooku. Tu facebookovou stránku určitě uvidíte za chvíli. A co se týče vlastně toho průchodu toho obřadu, tak byli bychom rádi, abychom nemuseli nikam spěchat, abychom mohli si užít vlastně tu atmosféru a jít s tou vlnou té síly, která tam bude proudit. A budeme tam pracovat všichni na různých částech. První určitě bude to, že se pokusíme otevřít ty témata, otevřít ten prostor, dostat se do hloubky a podívat se vlastně i do těch náročnějších částí, protože je potřeba se do toho podívat, do té pravdy. Není možný obcházet tu pravdu, je potřeba říct si to naplno, jak to je, ale i ty naše chyby, jo, že my jsme prostě taky tam vložili do toho spoustu našich chyb a teď si to jako uvědomit je vlastně úžasné. No, pak budeme určitě dělat práci s vodou,
s posvátnou svobody, která čistí. Mm-hmm. Když se podaří s posvátným ohněm a děláme pochod vlastně skrze ty nádherné místa Bílé hory, i na místa, kde bylo nejvíc zabito předků, těch bojovníků, a uděláme modlitbu pro bojovníky, pro naše předky, kteří padli vlastně na obranu do české země, položili tam životy, že jo? Což taky bude docela síla, protože ty lidi opravdu jako položili svůj život a bude to tam asi cítit. No a na závěr bychom chtěli pokusit se dojít k té mohyli nahoru a udělat tam nějakou společnou meditaci, aby vlastně nastal mír mezi těmi duchovými směry tady, jo? Protože vlastně to, že jsou tam konflikty, značí, že to není úplně dotažené. A taky, když to bude dobře probíhat, tak tam děláme to, že pokusíme se říct taky lidem, že už tady máme fungující naše domácí tradice, jo? Že když nebudou cítit křesťanství, už třeba cítí, že už nechtějí být součástí té církve, tak můžou začít praktikovat keltství, germánskou tradici, slovanskou tradici, protože nám se podařilo, teď se nám daří s ministerstvem kultury opravdu registrovat náboženskou společnost Slované, což vlastně v historii České republiky poprvé asi za několik set let, kdy nám pravděpodobně, protože jsme v procesu, ještě to není schválené, ale pravděpodobně nám bude dovoleno vlastně otevřít náboženskou společnost Slované, takže vlastně lidem dáme možnosti, nejsme ztraceni, že bychom neměli vlastní tradice, už ty tradice tady jsou. Jo, takže to je úžasná věc, vlastně ta svoboda může začít. Jo. Řekl jsi to krásně, svoboda může začít. A tento rok se k tomu sám nabízí. Je obrovskou výzvou 2020, dvojitá karma. Já to vnímám jako uzavření karmy nejenom jednotlivců, ale i národu, i kontinentu, ne-li planety. Určitě, a Čechy byly vždycky srdcem Evropy. Ano. A co se odehraje v tom srdci, to se potom má tendenci šířit dál. Takže my můžeme být i příkladem pro celou Evropu. Pokud a spouštěčem, jak vždycky říkala naše Luisa Muratori. Ano, tady ty války, ale i reformní hnutí začínaly vždycky tady, nebo ne vždycky, ale často začínaly tady u nás v Čechách. A tady bych ještě jenom možná řekl jednu důležitou věc. My se nesetkáváme na Bílé hoře, ale kousek vedle, před Letohrádkem Hvězda. No. Ten Letohrádek Hvězda představuje právě takovou tu duchovní tradici, která jako je do dnešní doby smysluplná. On je postavený podle zásad posvátné geometrie. Je to takové jako krásné místo. Tam byla svatyně už keltská, potom svatyně slovanská. Je to prostě místo, které je vlastně otevřeno pro všechny lidi, jo, není spjatý s žádným konkrétním nějakým náboženským směrem nebo proudem, takže proto se potkáváme na Bílé hoře. A i kdyby nám různá opatření, třeba kvůli viru, neumožnila se tam sejít v nějakém větším počtu, tak i tak tam stejně budeme třeba v malé skupince a budeme dělat nějaký přenos, aby se k tomu mohli aspoň online připojit pro další zájemci. Ano. A aby lidi aspoň na dálku mohli poprosit, připojit se k modlitbě, k odpuštění a tak dále, že? Ty víš, že se dá dělat na dálku úplně krásně. Samozřejmě. Tohle je důležitý bod, co říkal Honza, protože máme tady, víme teď, že se dostáváme do momentu, kdy možná jako stát zakáže se potkávat kvůli covidu, což já s tím nesouhlasím, teda řeknu to rovnou na rovinu, mně přijde, že je to prostě zbytečný. A my se podíváme třeba, jak to mají ve Švédsku, tam to vůbec jako nezavedli a vůbec se tam jako v podstatě nic. Je to stejné jak u nás. Takže podle mě, jo, ať je to jak chce, kdyby k tomu nahoru došlo, že bude zakázáno pod nějakými pokutami se scházet, jo, takže my prostě zřídíme vysílání, aby ten přenos zastal opravdu kvalitně online a všem lidem pošleme návod, jak si udělat vlastní obřad. Výborně. Jo, krok po kroku, že nikdo třeba nezná tolik ty obřady do hloubky, aby věděl, jak kam se otočit, jakou sílu přivolat, s kým komunikovat, jak se ten prostor ošetřit, aby to bylo bezpečné, aby to skutečně mělo tu sílu. Takže my prostě my nezmapujeme ten náš obřad a jak ho budeme dělat my, napíšeme krok po kroku lidem, lidé ho budou moci udělat stejně s námi a nenecháme se rozdělit systémem. Naopak ho využijeme k tomu, přesně aby propojil tak ještě víc lidí. Ano, přesně. Takže, tak to vidím. Takže kdyby náhodou došlo k tomu, že lidi nebudou moci přijít na Bílou horu, podpořit tu meditaci, tak prostě uděláme to takhle na dálku online a lidé dostanou jasný návod, vlastně, jak si rozdělat posvátný oheň, v kolik letech se můžou potkat sami, jo, a udělat ten obřad v malých skupinách, klidně v rodinách, což bude ještě silnější, vlastně nějakým způsobem, bude to jiný, bude to stejně silný a vlastně společně uděláme tu práci a můžeme si potom napsat, že jo, společně použijeme moderní technologii k tomu, aby nás propojila, ne aby nás ovládala, aby nás propojila a to si myslím, že bude veliký dar. Takže já doufám, že to proběhne bez toho zákazu
A kdyby náhodou se stalo, že prostě k tomu zákazu dojde to setkávání, tak máme prostě plán B. Výborně. A určitě i nějakou konkrétní hodinu, abychom se mohli v jeden moment všichni spojit a vyslat prosbu, přání a tu dobrou energii, tu naše krásnou pozitivní energii ze srdce. Ano? Ano, odpuštění, vytváření nového prostoru. Ano. Přesně tak. Určitě budeme moc rádi, když se toho zúčastní i posluchači. Určitě. Pánové, moc se na to těším. Diváky vyzývám v neděli 8.11. Zúčastněte se, stojí to za to. Má to velký význam a moc se těším. Nejenom na akci samotnou, ale vůbec to, co se bude dít potom a co vlastně, co se odrazí od tohoto momentu tady v našich dějinách, dalších budoucích. Moc vám děkuju za předání. A tady ještě jsme zapomněli. Takže, vážní přátelé, kdybyste chtěli podpořit obnovu naší tradice západoslovanské u nás v České republice, tak my už na ní pracujeme 14 let a musíme říct teda, že už máme tu tradici celou zmapovanou, skoro víceméně. Některé části ještě malinko chybí, ale už začínáme dělat spoustu oslav, obřadů, svadeb, chystáme pohřby, chystáme přechodové rituály pro malé děti. Prostě je tam toho opravdu hodně, léčení bylinami, všechno, co i třeba v systému je trošku problém, tak naši předkové dělali, domácí porody a takové věci, které se naší tradice týkají. Když to budete chtít podpořit a budete si chtít vytvořit vlastní skupinu a propojit vaši komunitu se slovanskou tradicí, užívat si její plody, tak samozřejmě můžete. My jsme založili web, který se jmenuje slované.info. Tam najdete informace o zakládání náboženské společnosti Slované, což je v podstatě jediná možná legální cesta, jak takovou tradici udělat legální. A teď vám ukážu podpisový arch, který si můžete na tom internetu stáhnout. Vyplníte tam svoje údaje a zašlete ho na adresu, která je uvedená na tom webu. A my tedy ty podpisy použijeme na to, aby nás bylo prostě víc dohromady a aby nás Ministerstvo kultury uznalo, protože nám pár podpisů ještě teď chybí a potřebujeme spojit cíly, prostě sami to nedáme, potřebujeme ještě, abychom se propojili do větší hloubky s více lidmi. Takže jestli chcete naspátek své tradice, tady je cesta, můžete to podpořit a moc rádi se s vámi propojíme a budeme sdílet všechny ty plody, které tam jsou přítomné. Děkujeme. A co se stalo? Takže 8.11. na viděnou a na cítěnou. Budeme se těšit. Tak jo. Sláva rodovi. Ano.